Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Rozvoj, úpadek a oběť zadarmo, aneb jak dosáhnout života bez hranic. Rozvoj značí růst, pokrok, postup nebo vývoj. Rozvoj osobnosti znamená zlepšování našich znalostí, dovedností a postojů. Jde-li o rozvoj každého z nás, je dobré připomenout, že by to měl být přirozený směr našich životů. Kliknutím na odkaz pod tímto videem se dostanete k článku. Hezký den.